Ahoj, jak jinak? Máme tady další čtenou ukázku z cyklu Potkávání se a tentokrát je to o normálnosti a nenormálnosti. Takže hezký poslech. Ahoj. Ave a burch. Jdem na to, jo? O normálnosti a nenormálnosti. Tak představte si, že potkala nenormálnost, normálnost. Normálnost byla celá v šedé. Kolem krku se jí pnula hnědá šála a kabelka i boty byly černé jako uhlí. Tvářila se beztvářně. A okukovala výlohy jednu za druhou. Až byla obavená úplně barevnými taškami, z kterých čouhaly, jak jinak, hnědé kabáty, šály šedé, černé a černé boty a černé paruky a sem tam šedá rukavička, bezvýraznost. Nenormálnost. Nenormálnost stála mezi záhonem s květinama. A byl čerstvě ostříhaný. Sbírala je ze země a rozdávala těm, co měli aspoň fialkové řasy a nebo čepici s potiskem. Zpívala píseň o snu. Její nádherné oranžové postely s barevným povlečením a s květinama. Zpívala. A voněla po kokosu. Nenormálnost se zastavila. Dělala, že se hrabě v tašce, ale pozor, napínala uši. Už klepala do rytmu nohou, ale ty nejsi normální. Obořila se. Jsem. Máš něco proti? Nenormálnost ji podala květinu. Růži. A všem, co šli okolo, poházela květiny pod nohy. Šel okolo mladík, usmál se a uklonil se. Nenormálnost zastavila dech. Ty nejsi normální. Podívej se, jak vypadáš. Tolik barev. A ty vlasy. A ještě rozdáváš kytky kolem jdoucím. Jsi fakt asi magorka. Cok. Úchyl.
Exhibicionista. Pustili tě z léčebny, co? A už křičela. Už křičela a její tmavo-černá a tmavo-šedá a tmavo-hnědá se spojila se všemi spolutvůrci tohoto podzimu. A ti se pozastavili a kroutili hlavami, až jim vypadly sluchátka od mobilu z uší. A bylo slyšet: pane inženýre, pane řediteli, paní docentko, paní doktorko, pane vedoucí, máme pro vás nabídku. Slyšíme se, slyšíme se. Ty normálnosti. A co ti na mě vadí? Usměj se. Co pak je život jenom... Co pak je život jenom bonton a sekat latinu? Nudíš se, viď? Jo. Nudíš se. Proč si myslíš, že nakupuješ radost? Ano, stejně ji doma odložíš. Je to jenom chvilka, co tě potěší. A radost. Pak tě to přestane bavit a půjdeš ke kadeřnici a necháš si udělat nové nehty a další radost. Víš, změníš barvu nektů z černé na bílou a na růžovou, nebo já nevím na jakou, ale holka, jsi trapná. Víš to? Jsi trapná normálnosti. Ty. Normálnost se zarazila a zrudla. Ty jedna nenormální. Já jsem přece víc než ty mezi těma kytkama, co si prostě myslíš, že všichni, ale všichni okolo se z tebe vyjančí. Jsi pako, chápeš? Nenormální pako. Svět je přece jenom šeť a především bonton, chápeš to? Především civilizace. Styčila prst. Civilizace. Taky respektuj. Ty. No tak to řekni, krávo. Normálnost se v jejím smíchu úplně málem zakuckala a hodila tašky na zem a vytáhla cigáro a zapálila si. Klepaly se jí ruce. Tady se nekouří. Zasmála se nenormálnost. Nekouří. Jsi nervózní? Tak si dej panáka. Zajdi někam do luxusní restaurace. Dej si panáka. Přinesou ti ho na stříbrným podnose a kaviárek a bonton a dej si nohu přes nohu, aby potáhla hluboce a ztratila v bledě šedých a modroprouhatých čoudících, se tam ztratila úplně v těch ruličkách dýmu. Tašky se jí rozsypaly po zemi a kabáty a kalhoty a košile a sukně a šály a všichni najednou oživli, zatímco ona teda se ohla provajgla a dala ho do speciálního svého ručního popelničku a zavřela. A čepice a panáci žili a nenormálnost volala: pojďte sem,
pojďte sem do záhonu tančit. A to byl pohled pro bohy. V tu chvíli se svět rozesmál a roztančil a slunce natáhlo paprsky jako reflektory dolů a jednolité město ožilo. A nenormálnost chvíli přešlapovala na místě a vytáhla si novou cigaretu a ohlédla se, jestli ji náhodou nikdo z těch normálních nevidí, a vstoupila do květin. Byla šťastná. Normálnost ji vzala za ruku. Vidíš? A co je vlastně normální? Víš to? Položila jí na černé vlasy čerstvě uvinutý věnec z květin, co ležely na zemi, protože byly právě ostříhané. Protože záhon dostal normální tvář v podobě slona s chobotem nahoru. Tak buďte normální. Ahoj. Vaše Ave. Abur.